Dobrý den. Dobrý den. Vedle mě stojí paní Dana Nevrklová, ředitelka pobočky Univerzity Karlovy v Liberci. My jsme sice nyní na pobočce Liberecké Karlovy univerzity, ale s Danou se známe léta ze společného působení na gymnáziu. Jak si vzpomínáš na naše společné působení, na naše výlety společné s dětmi? Tak na to vzpomínám moc dobře, protože jsme učili s Michalem spolu na gymnáziu Jeronýmova. Já jsem mu dělala v jednom roce zastupující třídní a měli jsme vynikající třídu, moc jsme si to užili a vlastně i do dneška nás studenti zvou a užíváme si různá setkání a bylo to moc fajn. Nyní tedy jsi ředitelkou Liberecké pobočky Karlovy univerzity. Na co se zaměřuje pobočka? Tak naše pobočka, vlastně ten ústav se jmenuje Ústav pro jazykovou a odbornou přípravu. Zaměřujeme se na zahraniční studenty, přijíždějí k nám studenti z celého světa a učí se tady rok češtinu a potom se ještě učí odborné předměty, matematiku, fyziku, biologii a taky chemii, Michale, což tobě určitě udělá obrovskou radost. A už přemýšlím, že tě taky někdy zapojím do naší školy, protože teď budeme vzdělávat nově mediky. Takže doufám, že třeba neodmítneš a že budeš taky nám pomáhat. No, abych se přiznal, teďka nevím, protože, jak určitě víš, v říjnu kandiduju do Senátu. Co ty na to? Tak, to je teda i vlastně důvod, proč jsem přijala tady to tvoje pozvání a tu možnost, protože bych tě chtěla podpořit touto cestou, protože tě znám nejenom jako kantora, ale znám tě i jako politika, protože naše cesty se vlastně nerozešly tím, že jsme skončili na gymnáziu, ale dál jsme se setkávali, spolupracovali, já jsem ti pomáhala třeba tlumočit na radnici a naopak vlastně i ty naše kontakty přátelské zůstaly. A tak jsem tě poznala i jako politika a musím říct, že ti moc fandím hlavně za tu tvoji nekompromisnost, za to, že jsi houževnatý a že se naprosto nebojíš bojovat se všemi nešvary a jsi fajn kluk i politik. Tak já ti jenom moc děkuji a snad to vyjde. Tak držím palce.